Říkáte si, co je toto za budovu? Pojďme se podívat o pár let zpátky. Račte vstoupit, tyhle obrázky hned tak neuvidíte. Takhle už spoustu měsíců vypadá ostudná, ostuda Zlína, bývalá vietnamská tržnice v samém centru města. Dvakrát tu v prosinci i v lednu hořelo, momentálně stav je doslova odstrašující. To hrozné, už to dávno mělo být pryč. To je výkvět Zlína. Já si myslím, že v současném stavě to velmi dezolátním stave a že by bylo s tím potřebné něco urobit. Přece jen, a to už s téměř 100% určitostí, se blízká na daleko lepší časy. Samozřejmě ten areál bývalého tržiště Baťák se musí změnit, je to ostuda města. Každý návštěvník, který přijede na vlakové nebo autobusové nádraží, tak jde kolem této ruiny, je potřeba to vyřešit. Za pár dnů, možná týdnů, odkoupí Univerzita Tomáše Bati od města pozemek a zelenou dostane zcela nová stavba. Na tomto místě máme stavět krásnou novou budovu, laboratorní centrum fakulty technologické. Nová stavba vyjde na 530 milionů korun, 15% zaplatí Univerzita Tomáše Bati, zbytek budou evropské peníze. Tady máme řadu zahraničních návštěv a ty, když procházejí fakultu, tak z okna tuhle hruzu vidí. A to si myslím, že osuda Zlína, kterou si Zlín v žádném případě nezasluhuje. Pojďte se s námi podívat na historicky první okružní jízdu kolem laboratorního centra fakulty technologické. Nová budova laboratorního centra Fakulty technologické se nachází ve východní části areálu Svit, v místě původního baťovského koupaliště Baťáku. Centrum přímo sousedí se starou budovou Fakulty technologické, což v budoucnu umožní fungování aktivit školy v jednom funkčním celku. Celková plocha budovy činí 12 340 m² a pro výuku budou sloužit malé posluchárny, seminární místnosti a speciální výukové laboratoře. Laboratorné centrum obsahuje aj výběh pro studentů. Pro Neon TV Eva Rácová a Kateřina Martinková. Jak jste mohli vidět, z nové budovy jsme zkrátka na větvi. Mária Močovská.